Odjezd z konečné za jednu minutu. Příští zastávka Libeňský most. Příští zastávka je na znamení. Zastávka na znamení. Příští zastávka Maniny.
Maniny. Příští zastávka u průhonu. Příští zastávka Ortenovo náměstí. Příští zastávka nádraží Holešovice. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Výstaviště Holešovice.
Letaviště Holešovice. Příští zastávka Veletržní palác. Příští zastávka Strossmayerovo náměstí. Strossmayerovo náměstí. Příští zastávka nábřeží kapitána Jaroše. Nábřeží kapitána Jaroše. Příští zastávka Dlouhá třída. Thank you.
vybrat. Příští zastávka, náměstí Republiky. Městské republiky. Přestup na metro. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Jindřišská. Thank you.
Třetí zastávka, Václavské náměstí. Thank you.